připojil k této myšlence, která je mě na první poslech sympatická, proto jsem tady. Zatím jsem do toho investoval jenom, že jsem si zaplatil teď taxika. A svojí přítomností jenom jsem tady, abych vám prostě řekl, že ta myšlenka je samozřejmě velmi dobrá, i když můj život už je poměrně dost dlouhý a dost si pamatuju. Takže jsem zažil válku a zažil jsem také období, kdy se pořád bojovalo za mír tady. No a odpověď ze západu přišla, myslím, od Andy Warhola, že bojovat, boj za mír je jako dělat lásku za panenství. Říkám tak nějak, jsem se vyhnul tomu slovu. Takže já mám teď větší obavy v této době, než v té, kdy jsme se báli, že teda západ nebo východ, nebo někdo z nich prostě vystřelí první. To se nemohlo stát. Teď právě mám větší obavy, že situace je taková, atmosféra, že vlastně dělí společnost na ty, co se radikalizují, a na ty, kteří úplně ztratili zájem a v podstatě rezignují a stáhli se do svého soukromého života a mají pouze své starosti o sebe, jestli zítra budou mít práci a jestli uživí rodinu. To samozřejmě, jak to dělí, tak se už napovídá, že to nenásilí v podstatě v takovém boji nemá šanci. Já jsem trošku skeptický v tom, ale jsem tady, protože ta myšlenka se mi líbí, abyste mě rozuměli. Ale nevěřím, protože jsem zažil lecos. A došel jsem, tak jak to sleduju, k názoru, že skutečně ty války vždycky byly ekonomické. Zatím já za sebe nemůžu teď říct, že bych nějakou jinou formou mohl podpořit, než tím, že jsem přišel mezi vás, líbí se mě ta myšlenka a běhat nebo chodit moc jak z Austrálie, kudy teď jdou přes celou Asii, to asi bych nedokázal. A bude to, jestli se můžu zeptat ve formě štafety, že budou to pořád ti samý, nebo budou předávat tu štafetu? Já vás tamhle seznámím, to je Rafaela Rubia a tento je celý, od 2. října. Moc děkuji, pane Karle. Opravdu si vážíme toho, že jste sem mezi nás dnes večer dorazil, že jste vaší přítomností podpořil. Děkuji, že jste mi podpořil. Děkujeme. Loučím se s vámi. Děkujeme.